Přátelé, hezký den. Přišlo nám úplně bambilion otázek úplně na všechno. Od dveří po okna, od podlah po stropy, od světel po křesla, no úplně. Každýho zajímá něco, já nám tady teda rozsvítím. Úplně cvak, cvak, nádhera. Tak, muž jel pro babičku na Kladno. Tak mám tady úplně často s váma projít a všechno probrat. Takže, prosím pěkně, dveře, okna, dapé plast, to jsme dělali už na podzim. Jsou to trojskla, zvenku jsou antracitový, lištičky jsou lepený, samozřejmě asi na to mytí jsou lepší meziskelní, ale na ten vzhled jsou určitě hezčí tyhle ty na tom skle, takže ty se mně líbí moc, zevnitř bílý, jasně, všechno chápem. Co se týče podlahy, tak tu máme z můj koberec, je to vinyl, je to nějaký ten klikací a máme tady teda dva typy, v přízemí je teda nějaký ještě do víc zátěžových prostor, protože tam přece jenom v době ateliéru se pohybuje víc lidí. Tady je to nějaká ta vyšší třída, ale není to úplně do těch nejvíce zatěžovaných prostor. Na údržbu super, líbí se mně to moc, zutulnil to hodně ten prostor, konkrétně tenhle ten vinyl, co je tady v podkroví, tak je vlastně použitej i na schodech a právě tenhle konkrétně dělá i ty schodnice s těmi nosy nebo zuby, nebo jak se tomu říká, prostě takhle to vypadá, že to je ten rantlík zakulacený a napojujete k tomu normálně klasickou tu další lamelu. Tak toť podlaha, můj koberec, jasně, dveře i obložky interiérový jsou z Hornbachu, dělají je asi ve čtyřech typech, asi ve čtyřech barvách, takže to konkrétně máme teda Hornbach, včetně klik, obklad na záchodě, dřevo je taky z Hornbachu, bílý cihličky taky z Hornbachu, skřínka taky z Hornbachu. Jasně, to všechno chápeme. Světlo, kombinace, tohle je nějaký smalt nebo plech a dřevo, taky ze světla 24. Tak, co tu máme dál? Vypínače. Vypínače i zásuvky. A to možná víc přisvítím, aby to bylo jako vidět, bude to takhle pěkně. Jo. Tak ty máme od Vany, keramika Vania. Uměj matný, uměj lesklý, uměj asi 189 barev, uměj různý barvy šroubů, můžete si to kombinovat, tady vidíte, že je lesklá páčka, matný to tělo, u těch zásuvek, kde je tady nějaká zásuvka, vypadá to takhle, jsou moc hezký. Takže ty se mi líbí, já dole přízemí mám béžový v kombinaci s černou a doma máme béžový v kombinaci s béžovou, tam jsem byl větší suchar. Tak to jsou vypínače, zrcadla kulatý IKEA, dělají je ve dvou barvách a ve dvou velikostech, tady zelený křesílka, konferenční stolek a stolky pod květiny, ty jsou ještě tadyhle, tak ty jsou z Beliany. Máme Beliany, tak dál tadyhle závěsný květináče, v podstatě prodává jenom tu sítku a můžete si do toho dát jakýkoliv květináč, tak to je Hornbach, lustry, to je takové jako splácaný ty kabely s tou objímkou, tak ty jsou z IKEA. A ty koše prodává Oby, mají tam na té etiketě nakreslený deky, mají tam nakreslený dřevo, hračky, v podstatě všechno možné, že tam do toho koše můžete naházet, ale ten koš má v tom dně vlastně tu díru, která přesně odpovídá na objímku, ale neměli tam nakresleno, že to můžete použít jako luster, tak to by měli teda 100% dokreslit. Stejně tak tyhle ty světelný
talíře, ty jsou taky z oby, těm jsou takovýhle dálkový ovladače a vlastně můžete si to uspůsobovat, jak chcete, buď úplně jako ubrat na 10%, že to bude svítit jako na málo, no nebo pak prostě úplně denní svícení, takhle všechno možný, kraviny, nesmysly. A mají je teda všechny ty řetězce, ale v oby je měli nejlevnější. Tak, toť tohle, skřínka plechová ve dvou barvách, IKEA, k tomu je i takovejhle vozejk, tam docela se snažili, jako ten industriální styl, mají tam toho spousty, stejně tak, kuchyňská linka, taky IKEA, co se týče obklad cihlový, tak to je Klinker Centrum, je to z pravých cihel, řezaný proužky nebo rohy. Měli jsme od nich i kluky na obkládání a je teda úplně neskutečný, jak jsou už propracovány ty materiály, protože v podstatě po natažení toho lepidla na tu stěnu, tak tam normálně jako ty cihly házely skoro z rozběhu a cihly se nehnuly ani o milimetr, takže to mě teda úplně fascinovalo, jak už to je dneska všechno vychytaný a vyladěný, takže to je tohleto, co bych vám ještě řekl inteligentního, co by vás mohlo zajímat. Jo, co se týče palubek, nátěr, bílej eternál, jenom jedna vrstva, hodně rozpatlat, aby prosvítali leta, tak to jsme si patlali sami. Trámy jsou obroušený jenom tak, jakože aby se neřeklo, úplně jsme na tom nenechali ruce, nebo já teda vůbec, ale muž si to tady brousil a v podstatě šlo jenom o to, jako začistit ty od takových těch záděrek a těch trhlin, jak se z toho strhávaly ty podhledy a jsou navoskovaný vosk od Annie Sloan, Wax Dark, takhle nějak se to jmenuje. Kdyby náhodou, tak do komentáře, když budete chtít, tak vám vyfotím tu plechovku. No, takže to je tohleto všechno a to je asi všechno. Jo, tadyhle plastový pětináče, tak ty jsou taky z Hornbachu. Teda úplně ledí těm křeslům, to je prostě, to nešlo jinak, ty jsme potřebovali. No a to je asi veškerý nábytek, co se tady jako objevil, použil, tak jsem mám úplně všechno a ještě vám to sepíšu do nějakého toho popisku, případně označím teda dodavatele, výrobce, prodejce. Tak se mějte hezky a já se zase brzy ozvu.